Dneska! Kantýč, Petrkao! Demise! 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 Protože máš tepláky, frajere! Táhni! Táhni, Heinzleider! Táhni do hajzlu! Jeď na Ukrajinu! Táhni na Ukrajinu! Jsme normální lidi, žádní rusáci! Jo, na Ukrajině! Samé keci! Že se nespidíte mezi lidi! To není ekonomická, to není energetická krize! Nespidí na Ukrajinu! Páni na Ukrajinu! Dámy a pánové, buď to na mě baví, čoče! A může! Mrde jeden! Na likvidaci vlastního národa! Na likvidaci Slovanů! Já nejsem nedáče! Já nejsem nedáče! My nejsme nedáče! Nastavili premiéry jiné země! Mluvíš hovna, stejně akorát. Proč nebudete z ruské burzy? To je jednoduchá odpověď. Proč nebudete za všichni, že jsme ve válce? Proč mluvíte za celý národ jednoduchá? Že s náma vede válku. A to je vaše kouto. Ale hovno. Hovno, vy vedete válku, vy. Vy vedete válku. Prde. Ještě před začátkem. Kdo tam posílá zbraně na tu Ukrajinu? Kdo? Pro naše matky s dětskama.